Takže ahoj, přátelé, zdravím vás zase z rouškového světa a jako rodič mám samozřejmě na starosti dítě, který nechodí do školy a napadlo mě, jak trošku vylepšit to nošení těch roušek, aby to bylo pro děti zajímavé. Určitě si myslím, že děti se toho chopí a udělají si nějakou kreativní masku. Tady jsem se například pokoušel udělat Mickey Mouse, aby děti mohly spolupracovat, tak to chce udělat jednoduchý nějaký takový obrázek nebo úsměv nebo něco podobného. Ono to těm dětem dodá náladu a fotěj se potom a mají z toho velkou radost. Takže tadyhle to je Mickey Mouse. Já jsem samozřejmě šel dál, takže jsem pokračoval přes masku prasátka. I mám tady ty klektáky. Nebo co to je, buď klektáky nebo páráky, myslím, že páráky zrovna. Takže to je další varianta. Potom, a s tím už jsem jedno video točil, takový to pravěký pták se zobákem, se zubama, což ještě ptáci v pravěku měli, než se z nich vyvinuli potom skuteční ptáci s tvrdým zobákem, tak byli někteří i ozubení. Je to takový nějaký sup i v rámci tady té kapuci, kterou u toho mám. No a dneska mám tady poslední masku. Jak vidíte, je to vetřelec, ne vetřelec, je to predátor. Úplně se to nepovedlo, není to vůbec nic jednoduchého. Snažil jsem se, co jsem mohl. Tak se klidně smějte, protože po smíchu to teďka je. Smích nás drží, smích je léčivý. A jedině s klidnou myslí, se smíchem, s legrací a s užíváním si toho, co zatím můžem. A já věřím, že budeme moci dát tím víc a víc. Tak jedině s tím se dostaneme do cíle úspěšného. Takže tady predátor, to je takový trošku pro dospělý a já se pokusím samozřejmě na maskách ještě zapracovat. Pokusím se vyrobit další nějakou sérii, takže potom vám ukážu pokračování. Chystám ještě, kdyby se mi podařilo lepku, myslel jsem si gorilu, možná slona, a něco takového podobného. Takže když se mi podaří dát dohromady další 4, tak bych se s nima přihlásil, abyste viděli, že sranda musí být i v těžké situaci, protože sranda, ta léčí, ta nás udržuje a sranda prostě nezemře. Takže díky a u dalšího videa ahoj.